Dneska ty vilejka sázím jako na páse, což samozřejmě něco, co jsem slíbil už mnohem, ale mnohem dříve. Ale jak jistě víte, tak jsem musel něco vyřešit. Ale teď už mám samozřejmě čas. A video, pro které jsem se dneska rozhodl, je konečné zodpovězení otázek, které jste mi psali u tohohle videjka. A myslím si, že by bylo už na čase si jich pár zodpovědět. Každopádně, pokud i vy máte nějaké otázky, které nezazní v tomhle videu, napište je sem pod tohle videjko, protože si je dost pravděpodobné, že si uděláme i druhý díl. Každopádně mě už nezbývá, než vám popřát hodně štěstí, pohodlí, něco dobrého k pití, případně k snědku a můžeme začít. Mé jméno je Frajer. Takže máme tady otázku číslo 1. Máš TikTok? Bohužel nemám. Hodně lidí mi řeklo, ať si ho založím, že na tom jdou prostě získat lidi, které následně můžu pak odkazovat na YouTube. Zatím to nějak neplánuji, ani mě tady toto upřímně moc nebere, ale teď aktuálně určitě TikTok nemám. Jako druhou otázku, bude odhalení? To je otázka, na kterou bych strašně rád znal odpověď i já, ale zatím se odhalení nijak neplánuje, každopádně někdy v budoucnosti by snad mohlo být, ale to ukáže samozřejmě čas a způsob těchto videí, ale zatím to nijak neplánuji, každopádně někde v těch vrstvách plánů by to být mohlo, ale ne teď v blízké době. Máme tady další a třetí otázku, proč zrovna tato maska? To je vcelku zajímavá otázka a jsem rád, že se na ní ptáš. Tahle maska totiž byla jako jediná v téhleté místnosti, kterou jsem objevil, protože tady ještě kdysi byly i staré odkladné prostory, než jsem si to vlastně tady takhle vybavil. A tahle maska tam byla jako jediná a já, jelikož jsem na YouTube natáčel už kdysi, tak jsem nechtěl být prostě odhalen a řekl jsem si, že rouška, brýle, případně šátek by dost připomínal Nejfejka, tak jsem si vzal tuhle masku, ačkoliv bych vůbec věděl, že Nejfejk tuhle masku taktéž používal, což byla celkem halus. Každopádně tahle maska byla vybrána právě proto, že byla jako jediná v této místnosti, proto je to vlastně taková symbolika kanálu. Ale přemýšlím trošku nad větší změnou masky, už jenom kvůli Nejfejkovi, každopádně to ukáže čas. Takže tak. Jako další otázku tady máme, jaký je tvůj cíl? Podle toho, pokud se bavíme o cíle jako tady na YouTube, tak můj cíl je takový mít co nejvíc. Ne, samozřejmě, já nemám stanovený cíl, prostě kolik budu mít, tolik budu mít, jo. Každopádně, kdybych si já měl vybrat, co by bylo jako moje vysněné, tak někdy bych určitě rád viděl tady někde na zdi ten YouTube button, takže nějakých 100K bych určitě uvítal, každopádně nemyslím si, že bych tohle někdy dosáhl, ale jak říkám, vše uvidí čas a tvorba a když se do té tvorby fakt ponořím, že pořádně já začnu to dělat tak, aby to vypadalo, což zatím budu upřímný, prostě nevypadá, tak si myslím, že bych byl s číslama už úplně dávno někde jinde. Každopádně cíl jako takový pevný nemám stanovený. Jako další otázku, pětku, tady máme, kolik je vlastně let? Teď aktuálně je mi 21 let a jsem na to velice pyšný, protože už jsem dospělý, ale tuhle tu věc, tuhle tu záležitost s celkovým YouTubem jsem začal dělat už ve svých 12 letech. A od té doby můžete vidět, že jsem se propracoval opravdu hodně. Každopádně beru to formou komiky. Jo, neberu to na vážno, beru to prostě, že mi to baví, je to pro mě zábava, je to takový můj koníček. Takže nedělám tady ze sebe blbce v masce jen tak pro něco. Jo, je to prostě pro zábavu, asi tak. Pro nic za nic jsem chtěl říct, tak, to je to správné. Takže je mi 21. Neuvěřitelné, že? Šestka. Co tě vedlo k tomu vytvářet a dělat videa na YouTube? Velice zajímavá otázka a doufal jsem, že tady vůbec zazní dneska. Vedl mě k tomu kamarád, který už taky nějakou dobu streamoval i natáčel, jmenuje se Randy. A ten mě vlastně k tomu dotáhl právě v těch zmíněných 12 letech, kdy přišel a začali jsme spolu točit v té době velice známé hry, jako je Clash of Clans, Respawn na Blast, což byla střílečka, CSGO, jo, co bylo klasicky na telefon, co se dalo stáhnout. A postupně jsme zkoušeli různé kontenty, až jsme se potom každý vypracovali tam, kde jsme dnes. Jo. A můžu vám říct, že nebýt jeho, tak bych se možná k YouTubeu ani nikdy nedostal. Je to dost velká pravděpodobnost. Takže vlastně za to může mi dlouholetý kamarád. Je to prostě tak. Sedmička. Co tě baví kromě YouTube? Tak samozřejmě sporty, baví mě procházky s pejskama. Celkově rád chodím s kamarády ven, takže já nežiju čistě jenom YouTubem a školou, případně prací. Ne, žádné takové, dělám si bokem a jiné věci, třeba večer, po večerech si hrajeme s kámošem a přes Discord, jo, pobavíme se, když nemůžeme zrovna zajít ven.
ale když ta možnost je, tak normálně chodím ven s kamarády, nesedím u počítače celé dny, protože upřímně to není úplně nejlepší na zdraví a snažím se žít takový ten zábavnější život, řekněme. Takže ano, mám aj nějaké jiné záliby než samotný YouTube. Osmička. Máš svůj nějaký vzor, tedy YouTubera či interpreta? U interpreta se to nedá tak úplně říct, jo, protože tam... Jakože mám aj nadkory, aj buzzboosted a celkově se věnuju písničkám a podobně, tak takhle asi ne. Ale toho YouTubera mám jich víc, ale jako můj hlavní vzor, kterého sleduju asi nejpravidelněji ze všech YouTuberů na československém YouTube, by the way, tak je Duklok. Duklok je můj velký vzor, sleduju ho už fakt dlouho a neskutečně mě jeho videa je vlastně baví. A je i pravda, že občas jsem se od nějakých jeho videí inspiroval. Já vím, smutné to odhalení, ale je to tak, prostě jako můj velký vzor je pan Duklok. To samozřejmě jeho podkanál Duklok. Chápeš. Jako další otázku, tady máme PlayStation nebo Xbox. PC, kamaráde, a co teď? Ne, samozřejmě PlayStation, pokud bych se měl zaměřit čistě na to, co už jsem doma měl jako konzoli, tak já osobně bych šel asi do PlayStationu než do Xboxu. Hrál jsem na obou konzolích, obě jsou super, ale primárně bych šel spíš do PlayStationu, takže za mě PlayStation. Co tady máme dál? Tvůj nejoblíbenější český YouTuber. Český? Český? Nejfake. Tady není o čem. Jako mám jich víc, nedá se říct, že je úplně nejoblíbenější ze všech, ale pokud bych to měl říct takhle, tak Nejfake, určitě Nejfake. Jako za mě. To, co on dal těm lidem a to, co ještě dneska dává, co dokázal, je to prostě neskutečné a pro mě je to takhle jako jeden z těch nejoblíbenějších. Tvůj nejhorší český YouTuber. Oni jsou tři ve skutečnosti. Oni jsou fakt tři, ale kdybych si z těch tří měl, takže ať si jenom vyjmenujeme Fizi, Ondra Vlček a tady, tak pokud bych to měl brát fakt z ohledu toho, kdo je takzvaně největší hajzl, tak je to tady. Takže za mě nejhorší český YouTuber je tady. O tom žádná. To jako... Tady není na čem přemýšlet. Co za to mě teď bude asi nenávist, kurňa. Další otázka. Tvoje nejoblíbenější hra. Nejoblíbenější hra Far Cry. Teďka nebudu brát díl prostě trojka, čtyřka, prostě celkově série Far Cry je moje nejoblíbenější i mý kamarádi vám to potvrdí, prostě Far Cry je moje srdcovka, na které jsem vyrůstal, takže prostě Far Cry série. Máš nějakého domácího mazlíčka? To je velice dobrá otázka. Ano, mám pejska, několik kočiček, ale jako mého hlavního domácího mazlíčka mám svého pejska, je to Fenka, jmenuje se Beluška a je opravdu roztomilá, je hodnoučka, nikoho by nepokousala. Krom těch, co nedali odběr samozřejmě, ale tak chápeme si, je to prostě roztomilý pejsádek. Takže ano, mám domácího mazlíčka. Jaká byla tvá nejoblíbenější věc v tvém životě, nebo nejlepší věc? Moje nejlepší věc v životě bylo, když mě partnerka opustila. Chci říct, moje nejlepší věc samozřejmě bylo vytvoření toho setupu, samozřejmě. A můžu vám říct, že jestli se mi někdy něco pořádného stalo, tak to bylo to, že jsem mohl být vůbec někdy v životě zdravý. Nevím, jak to mám říct jinak, ale prostě zdraví je to nejlepší, co vás může potkat v životě. Každého z vás. Pokud jste zdraví, važte si toho, prosím vás. Moje nejlepší věc v životě je, že můžu být zdravý. Nemusím být nějak ochrnutý nebo něco, važte si zdraví lidi. To je ta nejlepší věc samozřejmě, s tím setupem, s tou holkou, to byla sranda, jo. Ne, nejlepší věc, co se mi kdy mohla stát, je, že jsem se narodil, jak jsem se narodil, že jsem zdravý a bez problému. Musím zaklepat. Takže važte si toho, opravdu moc. Další otázka. Tvůj nejoblíbenější horor, myslím si, že vří skot podle té masky. No, tak jako... Brzdíme. Nebudeme zase vřízkot a brát úplně všude. Ale je pravda, že já nemám žádný nejoblíbenější horor, protože já horory fakt nesleduju. Ale kdybych fakt měl vybrat za tím nejlepší, co jsem kdy viděl, tak to byl asi horor Conjuring nebo Vzájti demonů nebo něco takového to bylo. Jo, s takovou tu panenkou Annabelle, jestli víte, tak to jsou asi moje nejoblíbenější horory, protože ty jsou fakt jako, že se u nich bojím, jo, nebudu vám hát.
Ale za mě osobně jako takhle horory moc nesleduju. Tvůj nejoblíbenější film od Marvelu. Všechno, co jsou Marvelovky, jsou moje oblíbené filmy. Takže je jedno, jestli to je Black Widow, jestli to je Spider-Man nebo co. Prostě jakmile je to Marvel, je to můj nejoblíbenější film. Mám rád tuhletu prostě společnost. Mám rád tyhle komiksy. Marvel. Jak bys si reagoval, kdyby si měl 100k odběratelů? Na to už se mě ptalo spousta lidí a kdybych teďka, vlastně mám necelých 700 odběratelů, žádnou, ale kdybych se zítra ráno vzbudil a měl bych najednou 100k, tak já nevím, jako co bych dělal. Já bych nespal určitě tak minimálně týden a rozdýchával bych to, jako hodně bych to rozdýchával, protože 100k odběratelů, jakože wow, za jednu noc, prostě. Kdybych se fakt ráno probudil a měl bych 100k odběratelů, já bych nemohl. Já bych prostě jenom tak seděl s tím mobilem, že co budu dělat, ještě jak, jo. Prostě byl bych z toho úplně hotový, samozřejmě byl bych velice šťastný bez sebe, brečel bych možná bych křičel. Dopadl bych něco jako pan Steak, když hitnul 1 milion. Takže opravdu byl bych velice šťastný a štěstím bych brečel normálně, bylo by to fakt úžasný. Takže to by byla moje reakce, prostě brečel bych štěstím, řval bych, nevím co všechno. Máš doma nějakou konzoli? Mám starou konzoli, ještě brachy teda používá. A je to stará konzole PlayStation 2. Kupovali nám ji rodiče, když zrovna vyšla, bylo to v době, kdy vyšla a tehdy nám ji koupili. Takže stará dobrá PlayStation 2, dámy a pánové. Jedničku jsem už nezažil, ale dvojku ano, ta byla topová. No a máme tady poslední otázku, tedy 19. Už víš, co budeš dělat za práci? Vím, budu pracovat nejspíš pro jednu firmu, nemůžu vám říct přesnou pozici, ale budu prostě pod určitým vedením, které vlastně mě bude platit, které mě bude zaměstnávat. A můžu vám jenom říct, že to bude krásná práce v teple a nebude namáhavá. Abych tady pro vás mohl být ještě i v důchodu, že ano. Každopádně, tohle bylo 19 otázek, dámy a pánové, a musím říct, že v celku i příjemných. Tak, tohle bylo krásných 19 otázek, já všem strašně moc děkuju za kladení těchto otázek, byly v celku zajímavé, byly v celku a i v pohodě, nebylo to nic, na co bych nedokázal odpovědět. Každopádně, jak říkám, pokud vaše otázka ještě nezazněla v tomto videjku, napište ji dolů do komentářů, budu za to moc rád, protože je dost pravděpodobné, že vyjde i druhý díl. Každopádně, já si v tuto chvíli už s vámi musím rozloučit, ale nebojte, ve čtvrtek vyjde další videjko, které je taky už nějakou dobu slíbené a myslím si, že už bychom to pomalu mohli, ale klidečku rozjet. Takže, dámy a pánové, já se s vámi v tuto chvíli loučím, mějte se a hlavně ve zdraví. Čus.